Nazdárek hráči a hráčky, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Stronghold Crusader HD. Dneska nás čeká už 26. mise, doufám, že se vám dnešní video bude líbit a jdeme na to. 26. mise se jmenuje Vulture's Claw, budeme bojovat proti sultánovi a dvou kalífům. Náš spojenec bude had. My jsme s hadem tady, kalífové jsou tady a sultán je tady. Máme 3000 goldů, oni 40 000 goldů, což si myslím, že je asi jediná nevýhoda. Tady je asi vidět nějaký kameň, nějaká oáza. Jako za mě by to nemusela být úplně špatná mise, jdeme na to. Tak, plísneme stockpilu. Jako vždycky. Tržiště prvně, ať na to nezapomenu. Sakra, kde je ta sípka tady? Sípku. Tak. Tady bych si rovnou zabral nějaký ten kamen, protože jinak nám to sebere had. Takže aj tady si myslím třeba aspoň tři máme zatím. Necháme mu když tak, já nevím, jestli tady on má ještě natěžení někde, asi ne. Když tak mu necháme prostor aspoň na jeden. Ať může trošku taky něco těžit. Postavíme baráčky, jo, máme i hodně, dostali jsme teda tu pálku, jako kdyby jsme měli 10 000 goldů, dostali jsme jako poměrně dost materiálů, což je dost fajn. Tady bychom si mohli, trošku mě sere, že mi tady zaplácal, ale to je trošku nepříjemné, že mi zaplácal, no když tak mu to nějakým ošemetným způsobem bychom mu to jako mohli zbourat, no čistě teoreticky. Uvidíme, jak nám to tam bude moc vadit. Tak, ale dřevo zatím dobrý. Tak, máme rozjetý lehonce eko. Postavíme toto, toto. Ono ještě pak kamen i tady, OK. Jo, tady si taky postavil jeden kamen dobrý. Necháme mu takhle trošku, ať má produkci. Tak, lidi, ještě postavíme takhle nějaký baráček. Možná se mi mohl začít stavit až někde takhle dál. Už nemáme ani wood, OK, ale takže. Teď budeme utrácet kamen. Postavil bych velkou věž. Zhruba někde tady. Asi. Dáme na ní prak. Dáme na ní nějaký kuše. Já nevím, je to hodně takový ošemetný. Nevím, když mají 40 000 goldů, jestli budou hodně útočit. Každopádně, pokud se vám dnešní video bude líbit, budu rád, když dáte like, komentář, odběr anebo sdílení. Budu si toho strašně moc vážit. Tak, takhle. Postavíme ještě inženýry. Dáváte jako neskutečný pálky na těch videích, prostě zhlédnutí, odběry, lajky, za což vám strašně moc děkuju. Je to radost, když vás baví hra, která baví i mě. Takže paráda. Tyhle ty disbendeme. Mohli bychom k ním dát i nějaký ty. Oni budou bez tak posílat jízdní lučišníky, takže nějakou štítnici. Takhle. Tak. Ještě si počkáme jenom, až nám to vyrobí. Tady už jdou první paličové. Já si možná radši pošlu ty borce sem nahoru proti ním. Je dobrý, že borec staví docela dost lučišníků. Jo, on má taky 40 000 na spojenec. Tyme, tak ať mi pošle, vole, trošku. Hamoun. Jo, počkej, nechci posílat já, takhle, a pošli mi, vole, třeba litr. To je hajzl. To je hajzl, oši. Takhle, takhle, takhle. Někam takhle dopředu. Tak, paráda, hele. Obrana nám tam trošku jde, nějaký eko nám jede. Tady si můžeme de facto vepředu postavit další železa, protože je budeme mít krytý. Asi teda, uvidíme. Podle toho, jestli vyhrajeme tenhle ten fight tady. Zaměř to tady a pal to do nich. Nevím, mohli bychom to přestřílet, si myslím. Mohli bychom najít kamen, nám teď trošku pomohl. Ber to tam, kámo. Pěkně. Ber to do brány. Teď ještě si padne ta balista. Ale zabili nám zatím dva luky. Což je v pohodě. Rozjeli jsme trošku útok. Ty vole, oni mi zapálili sípku do prdele. No nic. Nic jiného nám nezbyde, než udělat tohle.
Ať se nám to nerozprská dál. Jo, jak se sem dostali parchanti? Já jsem to bral jako, že tady máme věž. Od spojence. Stejně to ty dokázali se sem dostat. Trošku takhle. Takhle budeme tam, pošleme tam další luky. To mě vokceli docela, nevadí, ale chybama se člověk učí. Proč tady tyhle ty nezabijíte, hoši? Bylo by to docela dobrý. Tyhle zapte, vole, kuše! Funguj! Funguj, funguj, funguj! Dobrý, když se tam dostane jeden, není to taková trága, dobrý. Další luky na věž. Třeba by zabili tohle. Kuše, vole, fungujte, do prdele. Já tady potřebuji postavit jeden, ještě ten bloček. Abych to přesto mohl spamovat na tu věž. To tam potřebuji přebombit, když mu utratí peníze. Ono to je ještě fajn na docela dlouhou dobu. Ale to dáme. To dáme, ale můžeme spamovat těch luků, vole. Poměrně dost. Pome, pome, oši další kluci, pome. Potřebuji to tam přespamovat a jakmile to přespamuju, tak to je dobrý. Tak. Vy to lupejte. Někam sem. Nebo i klidně sem, můžete furt na tu věž, no. Čistě teoreticky, pome, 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 chlapci. Hlavně, aby se ty paliči nedostali sem, tady, tyhle, tady máme kamenů. Potřebuji to tady trošku víc zakravovat. Tak. Dobrý, hale. Něco jsme udělali, aspoň. Něco tady trošku provádíme, nějakou akci. Kolik má? 28, tyhle, když to půjde takhle dál, tak o ty prachy přijde. Tak, a co my? Ale promiň kamaráde, že to takhle udělám. Já ti vůbec stavím tuhle farmu, protože potřebuji, abys jí zboural. To nejde, jo? Proč ne? Už jo? Potřebuji, abys jí zboural. Takhle je mi ta farma k ničemu. Pojď, zbourej. Tak. A já si tady musím postavit ty. Já si tady musím postavit svoje věci teď. To je ten katapult, hoši. Katapult, na ten mi nedošutnete, aha. To je nepříjemná situace v tom případě. Takže postavíme další věž tady. Zapušujeme tam trošku víc. Teď jsem postavil ty schody a takhle to musíme dát, necháme tam mezeru na ten strom. Dobrý, ale on je ten, je dole, dobrý, dobrý. Ale jo, jestli tady postavíme ještě druhou věž, tak je to naše. Tohle nemůžou udefendit. Musíme rozjet eko. Trošku. Sem dáme takhle dva mlýny. Uděláme o trošku větší sípku. Postavíme tady nějaký experty. Teď tady zrovna mám tak jako nešťastně, i když tržiště můžu zbourat. Takhle to tady postavíme. Tak, ještě postavíme aspoň jednoho. Já teď nemám to tržiště, super, paráda. Tak, takhle. Ale dobrý, tady to zvládáme perfektně, za chvilku bude bez peněz. A jakmile přijde o peníze, jak je to dobrý. Tenhle ten tady tyve útočí docela na hada. Doufejme, že ho had udrží co nejdíl. To by jako docela pomohlo. Zatím prodám chmel, vím, že nemám rozjetý to eko, ale zrovna teď si to chci tak nějak... si to chci nějak usměrnit na té frontě, abych měl trošku pak klid. Tak, trošku jídla hold koupíme. Tak, lučišníci po mé. Není zase dřevo, ach jo. Vím, že jedu jako neekonomicky hodně, ale... Já vím, že bych si to mohl zpomalit, ale to je... To je pro slabochy. Takhle. To není můj. Hlavně, ať mi tam nic nepostaví, vole. Uhni! Já chci stavět! Dobrý, jeden, druhý, třetí, oj, to se mi tam zase nešlo kvůli tomu. Takhle. Ty, on mi tam postaví krávu, to je idiot.
Pane bože, jak může být někdo takhle blbej? Zbouraj to, rychle. Budeš bourat nebo nebudeš? On to teoreticky bourat nemusí, vole, asi jako. Ty zbouráš to nebo ne? Ještě počkám chvilku, mohlo by ho to napadnout. To zbourat. Takhle. A zatím jako neprosí o pomoc nic, tak já si v klidu. Nebo nevím, ale... Zdá se mi to tak. Kolik jich máme? Aspoň 30, ještě jich koupíme aspoň 5. Tak. Takhle uděláme nějaký tyhle kluky. Takže zase 4 štítnice. Tak nějak nestíhám podle mých představ víc pekařů. Musíme udělat. Není dřevo. Ale ty už se nám sem dozají nějaký lučišníci, jo. Další katapult. Tady mi odpalují věž, hajzlové. Tak to. Co zase hoří? Jsem slyšel něco hořet teď. Mě trošku znervoznilo. Ale tady je to dobrý. Uhni, ty on tam má tu farmu, hoši, já tady nic nepostavím. A chmel se sem vejde, ne, ono se sem nevejde nic, no. Tak co se dá dělat, hele? Tyve, bacha, tady hoši, tady, z druhé strany. Palte to tam. Dobrý, to zvládnem, tohle je dobrý. To zvládnem. Tohle to musíme vyhrát, teď ono to půjde. Palte to sem do nich. Vy to palte sem. Ono to půjde. Já jsem je tam možná nepodslal, viď? To víš, že tam nejsou, no. Už má dehet. 21 tisíc, což už není úplně jako tolik. Už je na půlce. Tož se dá. To už není nejhorší. Podle mě akorát nejhorší, tady nám jdou do těch borců, tady to je nevýhodný fight, hodně. To nám vylupou celou tu věž. To pro nás není výhodno. Potřebujeme rozebírat víc. Tahle ta věž tu nesmíme, musíme pak postavit nějaký trebušet. A postarat se o ní. Musíme postavit trebušet nějaký a ono to půjde. A takhle si tady prostě postavíme, nedával jsem to úplně blízko, ať se to nějak nemotá. To sice dál od toho, ale to nevadí. Hele, naspamujeme si dalších 30 luků. A připravíme si to nějak, aby jsme tam pak rovnou mohli vyběhnout, už nám to vyčistili. Je dobrý, že nám tam nechali toho experta. Po něm tam lupeme kameň dál. To je dobrý. Zatím jako docela akční mise. Jinak ještě jednou vám fakt chci poděkovat za vaši podporu. Jedete úplně neskutečně. Já vím, že už jsem to říkal na začátku videa, ale... A stejně mám potřebu to říct. Tady docela dostávají kouř. 18 tisíc. Jak je na tom had z této strany? Dobře. Jako zatím to docela vyhráváme. Takhle, já si to tady všechno v klidu připravím. No já vím, že tam zbyly, ale ještě uděláme takhle dvě. A teď z těch dvou uděláme tady trebušety. Já nevím, možná až... No já zase potřeba, aby mě nezabíjeli. Zkusím tady. Maximálně přijdu o nějaký peníze, no. Se nedá nic dělat, ale myslím si, že by tam měli mít možnost odstřelit. Já když zničím tuhletu věž, tak jsem poměrně v pohodě. Tohle repairnem. Opravíme ji, trebušete, pojď. Tady vidím, že jdou experti na hradby. Rychle klucí. Když ta pokraje, ona snad pokraje teda expert, ale... Trebušet ho to... Oni nám zabili nějakýho, nebo proč je tady jenom jeden? Dva, tak nám nějakýho zabili, Dobrý, jedna věž je dole.
Tak, další. Ono, bylo, ono by bylo hezký ho dobít, jako hned teď takhle ze začátku, protože bychom dostali z něho hodně peněz, ale úplně nevím, jestli máme šanci, aby se nám to povedlo, jako. Oba dva ty praky, vole, jestli dostřelíte sem, zničte mu ty lučišníky. To by mohlo být poměrně dost dobrý. Tak, tady ho jako bombardujeme ho docela slušně, zapte ho, ty ve, oni tam vlezli, no. To nesmíte nechávat hoši. Aby tam vlezli. Zbytečná chyba úplně. Hlavně, ať mi nezničí ten trebuše, by byla chyba. Dobrý. Paráda. Parádička, paráda. Tak, ale prodáme další věci. Hele, zatím eko jako nám tak trošku, sice marně nám jede, ale jede. To si myslím, že je hlavní. Postavíme další pekaře, musíme se zase trošku pověnovat eku. Trošku se pověnujeme eku, ono to bude fajn. To uděláme prostě co nejblíž k tomu, mám to tady naprd postaven. Možná by bylo lepší tyhle baráky zbourat. Postavit je dál. Tak co, trefuješ tu věž? Moc ne, asi co? Takže vidím, že ty koule lítají vždycky někam pejnám. On střílí z blbýho úhlu, no. Tenhle tady bušet. Střílí z blbýho úhlu, kluk. Tak lupej tuhle. To bude dobrý. Takhle. Dobrý, to železo nám tam taky nějaký nosí. Tady jsme zničili ty domy. Místo toho tady postavíme ještě řadu těch pekařů, aspoň těch 10, tak nějak. Ať máme rozjetý to eko. Už konečně nějak normálně, možná jsem tam mohl nechat díru. A to nevadí, takhle to budou obcházet, prdíme na to. Si myslím, že tohle nebude náš největší problém. Tak co borec tady, jak je na tom? Dobře je na tom. Má hodně těch luků, tak se mu proti těm arabáčům asi bojuje docela dobře. Ale víte co, ale já udělám. Já mu tam pošlu 10 kuší pro jistotu na pomoc. Já bych byl nerad, kdyby padnul. Jako kdyby padnul on, tak já jsem dole taky, protože já z tamtý strany nemám žádnou obranu, že jo. Takže budu rád, když ho trošku podpořím. Oni tam teď sice borci nemůžou, ale jakmile pak otevřou brány, tak můžu ty muže zatím poslat sem, jestli by to tady pokryli. To on nějak pokryje, snad. Tak, jedna je tato věc, že dole tohletu, no, bychom potřebovali zrušit. A dobrý, tady, ten už je docela hotový, 15 000, já si myslím, že kdybych nadělal nějak víc arabských těch. Arabských expertů, jako myslím nájemáků, tak jo, normálně sejmou. A tady to defendíme proti těm arabáčům, mu trošku pomůžem, to je dobře. Paráda. Paráda. Takhle, takhle, já těch kuší udělám, ještě zase tady nemáme stromy, takže úplně to nebudu rozjíždět. Zase výrobu kuší. Protože stejně bych musel kupovat dřevo za svý. Tím úplně to nemáme lidi. Prodáme malinko chleba a začneme pak nějak s daněma. Možná už bychom s daněma mohli začít i teď, když to dáme takhle. Musíme postavit nějaký ty, tady máme plus 5. Takže určitě si myslím, tohle by mohlo být dobrý, ne? Jsme na nule, ale necháme takhle. Sýpky nám to určitě budou stíhat. To je paráda. Nice, běž dole. Běž dole, ještě kdyby si sejmul i tuhle. Tak jsme docela jako v pohodě. Si troufám říct, kdybychom sejmuli i tuhle a nějak se nám pak omylem aspoň podařilo tím dát třeba tuhle nebo tuhle, tak už si tam pro něho dojdeme na pohodu. Ale pošleme, počkej, ale tak já můžu vlastně udělat takhle jako dev oddíl, jo. To je oddíl vyloženě na defend. Takhle. Takhle. Tady se nám postaví ještě jedna tata, tak jděte sem a my ho takhle vlastně pokrém. Pak to dáme na tuhle věž, až to bude připraven pro to. A tahle věž stačí jedna koule, tahle netrefí, bohužel. A stačí jedna koule a ta věž je dole.
Tahle vypadá, no ne, špatně. Nice, oni zničili asi ty kameny naše. Dobrý. Tak po ní přestaň čutit a sestřel tuhle. Hlavně ani nezničí teď, dobrý. To je většinou dobrý, je, když nechá takhle ty trosky jakoby. Tak on si tam nemůže postavit další. Pěkně, tak hned na tuhle. Další výšut. Tady už nám to nezničili. Nice. Jo, ten teď pálí někam nahoru. OK, tak pál na tohohle teda. Dobrý, tyve, takhle kdyby ještě zničil tuhle, tak už si pro něj dojdu. Ty vole, zapálili nám to tady. Zrušíme hned, ať nám zbytečně nepadnou. Nepadnou ty. Teď už si myslím pomalu, že by i ty luky mohly být na tom, na těch hradbách. Zkusím možná. Zkusíme. 30 luků. 20 kuší. 3 tyhle ty experti, jděte. Teď si myslím to hlavní, jako kde nás stříleli, tak je to dole, tady jsou dva luky. Je nám úplně nic jako strašného neudělají ta věži dole. Takže další. Odkud teď po nás střílí? My nestřílíme, ale dostáváme hity. Nevadí, ale postavíme hoši, rychle teď experta. Nebo nějaký experty a zaútočíme tam. Jako jakmile se zbavíme jednoho, tak jsme v pohodě. Když se zbavíme toho středového, tak můžeme udělat tady kamenolomy, tady v pohodě kamenolomy a máme to na defense. Sorry kámo, to jsem zabil já asi. Ano, mě má vlítném, vole, mi neříkej, že opak. Kolik má Borec peněz, furt dost? 30 000, vole, mohl by jako něco poslat, no. Já tady takový chudák mezi nima úplně, oj, tohle hučí zbytečně, sorry. Vy tam nemáte mouku, jo. A co je, problém je v, jo, nestíhá ani to. Tak počkat, hele, já vám tam teda trošku ty mouky koupím, ať se to stihne nějak. Ono se to někdy vyplatí do toho zainvestovat, ono pak mají čas víc tu mouku schromažďovat, takže mají nějaký náskok. Ale tyhle ty borce rychle vykouzlíme. Tak, pome, rychle. Vítnem tam na ní dokavadě oslabený. Skočíme na ní dokavadě oslabený, chlapec. Lupejte to tam, chlapci, proč tenhle ten nestřílí, vole. Oj, ten nechci. Tyhle ty dva. Tady do těch, tyhle ty kdyby padly nějaký, by bylo hezký. Vole, lupejte tam kamenu, jak to. Mohl by nějaký padnout, ale něco tam padlo. Jen to tam lupejte. To je přesně to, co potřebujem. A je ono. Pome. Tak, další nájemníci. Ještě potřebujeme trošku penízků. Ty sudy zatím prodám ještě. Kolik jich máme teď? Stačí to? 59, zkusíme, ne? Když to vezmeme přes bránu, oni zase budou chodit všichni jak elita, oni to zapálí určitě, když nás tam uvidí. Na to bacha. A ono to půjde, hele. Ale divinu, tady už to nehoří, hele. Možná, že tady v tom dehed nemá, i když měl ho tady předtím. A možná ho tady teď nemá. Což je nádhera. Oni už ty začnou být vidět, chudáci. Ale to začalo hořet. Jděte na hradby. A pobíte je, pojďme. Ale mě stačí jenom zase vyřídit i ty luky klidně. Teď to zapálil hajzl, ale dobrý, ale my jsme mimo. Jděte na ně rychle, musíte jít dále všichni. Ať jich sebereme co nejvíc aspoň. Dobrý, krásně zvládáme. A nahoru. Tady je baka ten dehead, leje to. Ty krávo, pěkně to zapálil. Rychle nahoru. Dobrý, zatím furt nejsme mrtví, úplně všichni. Jděte. Sice máme málo, ale to dáme. Pojďte ještě trochu. Je náš, paráda. 2,5 litru, jděte nahoru. Aspoň nebudete hořet. Dobrý. Paráda.
Hezky vybojováno. Je dole. Hezky jsme se o něho takhle postarali tím letím. No a teď jsme v pohodě, že jo. Teď i kdybych to tady měl šetřit, vole, peníze jakou dobu, tak už proti nám nic nemůžou. Tady máme úplně zdarma teď prostě výrobu všeho. Borci se na nás určitě nedostanou, protože tady máme dvě krytý věže. Takže teď prostě naplno rozjedeme eko. Já budu šetřit peníze a až budu mít naverbovan prostě zkrátka nějaký muže na útok. Asi budu dělat arabský lučišníky klasicky. Tak prostě zautočíme. Já si myslím, tady by se možná vyšli tři, kdybych to udělal zase chytře, ale kašlem na to, máme teď zdrojů dost. Takže já si myslím, že teď už je to v pohodě. Tohle je přesně to, čeho jsem chtěl docílit. Toho jsme docílili, tak je to paráda. Já jdu teda verbovat, jdu rozjet eko. Na všechny tyhle ty volné kamenolomy, na železa, prostě na muže. Tady to dám taky a půjdeme útok. Já si myslím, že jsme připraveni na útok. Postavil jsem si tady katedrálu, eko jsem rozjel až sem nahoru. Postavil jsem tady katedrálu a to, takže daně nějaký vybíráme. Máme dohromady 418 jezdců. Už se blížíme k tomu maximálnímu počtu. Takže víc už jich stejně mít nemůžu. Borci útočí docela s velkýma armádama, teda musím říct. Vždycky vyšlo třeba 2-3 katapulty, docela hodně těch swordsmenů, hodně lučišníků, takže občas je to tady docela jako řežba, ale zvládáme to v pohodě. A já bych vyjel do akce. Co se s tím budeme zdržovat, dáme borcovi, ať zaútočí taky. Máme úplně znatelně vojáků víc. Jdi na škorpíka. Tak a jedem. Ale projedeme to tady. Většině útočí paličové. Hodně těch swordsmenů s těma lučišníkama, no, útočí. Si myslím, že jich tam klidně třeba 40 je v tom útoku těch swordsmenů, lučišníci a všechno možný. Takže vojáků mají dost. Ale teď jako jsem už naverboval takovou armádu, že nemají šanci, tyjo. Čekujte, jak to tam lítá, ty vole. Popularitu jsem měl trošku sníženou, on je to s tím jídlem takový na hraně, občas to vychází, že to jídlo je tam furt, někdy mi ubývá populace, protože to jídlo neto, já mám to jídlo dan na ten double, abych vybíral hodně těch daní, teď už bych to asi i mohl stáhnout, protože mi je úplně jedno, že budu mít tolikle peněz, teď už stejně ty peníze potřeba nebudu, když už končíme stejně, za chvilku bude i plný stockpile. Tady to možná teď zapálí, nejsem si jistý. No asi ne. Tak jedem si pro tebe, kamaráde. Bacha, zde ten počítáme. Hlavně do toho nějak blbě nevěc. Tyba tady útočil, no už je to tady. A je naštěstí jenom malinko. Jedno malinko. No takovýhle útoky útočí běžně. Vždycky pak nahadá, já tam mám postavenou tu věž s těma kušema. Takže jako je většinou zvládneme úplně v pohodě. Tak dojedeme to pokryt ještě sem. Takhle dolů. Takže jak říkám, tady jako jich je docela dost. Takový většinou jde i od něho, takže útočí na stejno. Ale jelikož jak tady mám tuhle tu věž, tak tato pokryje úplně perfektně. Tak jdem. Jej, možná budu zapalovat ještě, je to tak. A předpokládám, že už nějaký dehet je tady dávno vypálený. Od borců. Tak já chci zlikvidovat nějaký ty lučišníky a jedu teď zlikvidovat tyhle ty swordsmeny. Aby to tady zbytečně neohrožovali naší operaci, já vím, že stockpile je plná oši, ale nemůžu s tím nic dělat teď. Tak jen to do nich lupejte, už padaj. Kluci, ale jako na ty luky umírají fakt docela pomálu, jako na to, že je tady 414 lučišníků, tak jako teď už sice padaj, ale počkej, ale Boris to tady zapaluje, aby mi nakonec nezapálil moje muže. Tady ve, teď jich popadalo hodně, pěkně. Nádhera, nádhera. Doufám, že natáčím to, teď jsem se už docela lek. Jsem si úplně říkal, tyhle, předtím si tady měl starosti s OBSkem, neměl jsem z toho vůbec dobrý pocit teďkonc. Jsem se teď trošku jako, teď se mi jako sevřelo trošku srdíčko, myslel jsem, že budu mít trošku infarkt. Dobře vypaluje, kluk. Tak, tady borce vyřídíme, rovnou sejmeme i toho. I sultána, tady je takový rizikový místo. Nejsem si úplně jistý, jestli tady nebude dehet. Ale zkusím to projet.
Zkusím, jedu, oni za chvilku stejně, někde to tady hoří asi. Dobrý, nestíhaj nic, jsou to ví. Je to dobrý, takhle si stoupneme sem. Budeme je hezky odpalovat. Tak já dám zaměřit toho kalifa. Čili můžeme to ještě tady takhle vylupat. Jen to tam lupejte. No a teď palte dolů na něj. Oni se mu nebudou spawnovat lidi a... No už je to asi teď na hraně s jídlem. Paráda, tak já ho dokoupím teď. Jo, už chápu proč, protože zacpali to a oni nemůžou nosit pšenici. Aha. Ale tak já už teď peníze nepotřebuju, takže to dám takhle, daně zruším. Koupím nějaký jídlo, naverbu trošku nájemáků a jdeme je rozsekat rovnou oba. Nájemáky tady. Se to blíží, tak dáme pryč tyhle lučišníky. Disband. Stejně tady nepotřebujeme už. A jako posloužili dobře, myslím si, že jako tahle mise je třeba těžší, když necháte tohle toho naútočit. Kdybychom to hráli defenzivně, postavili jsme si hrát třeba takhle, tady postavili nějakou věž a nechali tohle normálně žít, tak si myslím, že bychom byli docela jako špatně na tom, protože on útočí z poměrně fakt dost jako... Tady možná nějaký muži umírá, já potřebuji, aby teda šutili kam chtěj. Tady to teď rošutí. Tady jsem teda dal i medvěda, akorát se mi tady medvěd neobjevil, bohužel. Nevím proč. Já jsem tady postavil i ty majky a to. Ale to jako myslím si, že když bychom to fakt nechali rozjet, aby s nima útočili, bude to fakt útočit, jako ten sultán posílal ty experty, tak takový útok chodí normálně, takže já si myslím, že třeba by na nás z ničeho nic, oj, chyba, to zapálil náš borec, vypaluje mi tady moje. Tak si jako myslím, že kdyby jsme ho nechali žít, takže fakt máme docela problémy. 93, to je paráda. Takže bychom měli docela problémy, protože útočí, si myslím, každý z nich tak s 50 těma swordsmanama, tak by jich bylo 150. Do toho třeba 150 těch lučišníků a je to docela nepříjemný. Takže si myslím, že je docela dobrý hned vyřídit toho žlutýho, když má bránu k vám, tak se to hezky zničí. Nehledě na to, haci tady pak rozjede eko, takže jako má eko pěkný. Akorát vůbec nevidím sípku teda teď jeho. Jo tady, aha. Tady bacha, ať zase borci se neto. Ať zase borci nezačnou hořet. A on mu zapál ten vnitřek, no tak asi první dojdeme na sultána. Protože ten vnitřek bude hořet teď jakou dobu. To sice udělal hezky, ale zrovna když je ta mise vyhraná, tak nemusel, no už. Kdyby to udělal třeba před 10-15 minutama, tak budu víc spokojený. Ale tak no. Teď už jako borec nenaverbuje vůbec nic. Dojdeme si takhle horem na sultána. Naposled zničíme kalifa, ale jako docela dobrá mise. Vulture sklo, to je supí dráp, nebo něco takového. Nevím, kecal bych. Dobrý, pome. Chlapci, teď už to tady vyřešíme, tohle je dobrá mise, ale jakmile to fakt tady jako v pohodě takhle zvládnete, tak tady už si pak rozjedete eko jako bake. A je to nádhera. Nádhera. A já když bych teď třeba ještě to jenom si vyzkouším, kdybych řekl, že jídlo teda nechci, tak mám popularitu furt dobrou, no jo. Tím pádem jako, a kdybych jim nedával vůbec žádný, tak to už jsem na tom hůř, ale jako když pak máte asi, no, to je docela v pohodě, ty věc, že pak můžete i takhle a furt jste v plusu. Tak to je nice, to je někdy dobrý, když máte nedostatek jídla. Takže to takhle ochčijete, pěkný. To jsem ani nevěděl, tak jsem rád, že jsem to takhle zjistil. Tak jsem těch jestů udělal zbytečně moc, ale byl jsem v zápalu boje. Říkám si, ale udělám jich radši víc, nevím co od toho čekat. Tak jděte na ně. Škoda, mohli verbovat ještě trochu víc, když oni ty útoky posílali velký, ale zbytečně jim teď bylo docela dost peněz. Tady na toho chlapce, tady na toho. Tak máme ho. A teď jdeme na tohle a je to.
the sleep of the ancients, so must the poor Sultan. Teď borci budou let, ale po stěně, která tam není, no jo. Tak a teď si jdeme pro tebe. Jo, ale tak Snake tady byl docela dobrý jako. To, když nenecháte padnout, on vám super pokryje tuhle stranu. Dělá docela dost těch hluků, takže vás kryje docela dost proti paličům. Ten tady Snake tady nebyl úplně nejhorší spojenec. A jen to tam přelezte a jděte ho vyřídit. Tak. Je náš. Pojďte, pojďte, GG. Paráda. Hej, tak bomba, jako tahle mi se mě bavila, ta byla dobrá. Nice. My master congratulates you on your recent triumph. 1538 vojáků zabito, 128 ztraceno, 80 tisíc. 5000 jídla, 360 dřeva, 5100 kamene, 64 železa. Ale za mě bomba. Tak jo, 26. my si máme úspěšně za sebou. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, komentář, odběr anebo sdílení. A uvidíme se zase příště. To je zatím. Čau.